Zdravím vás z přední Kopaniny. Dneska to budou tři věci pro děti. I když ta první tedy moc pro děti není, no ta druhá taky moc ne, no ani ta třetí, ale zkusíme to. Ve škvíře. Žiju si ve škvíře. Co na to říkáš ve smíře? Sám sebe mívám za obejdu a přece nikam neodejdu. Žiju si ve smíře, kam se vejdu. Žiju si v mezeře, žiju si ve škvíře. Co na to říkáš ve smíře? Mezi tím směšným mikrosvětem a majestátným makrosvětem. Jak to mám ve smíře vysvětlit dětem? No a to je právě pro děti tohleto. A teď vám zahraju úplně pro děti píseň, ta se jmenuje Černý trh. Je to trochu taky taková ekonomická záležitost, ale uvidíme, no. Ptávám se denně na černým trhu, na černým trhu. Chodit si v noci po černým trhu, můžou jen svoci. Mám ošem strejdu, z černýho dolu, půjdem tam spolu, na černý štěně, pro černý štěně, bude to zkouška. To černý štěně na černým trhu má bílý ouška, everybody! Somebody! Nobody! Černý štěně, černý trh. No a poslední ukázka tvorby pro děti je trochu science fiction, je to ze hry, kterou jsme kdysi napsali s Jirkou Dědečkem. Ta hra se jmenovala Já nechci lítat v raketě, aneb vesmírná tragédie, nebo taky nesmírná tragédie. Byla to dost velká tragédie. Píseň se jmenuje Opice. A loučím se s váma z přední Kopaniny. Když unesla letadlo a teď svoji rodinku